Tak pojď. Dívej, co děláme. I když je pravda, že vaše identita jako pánové, ta olympiáda je to skončí, jako jinky se nás určitě nebudou ptát, jak si jela jsme paní. Zdravím. A jsme v židličce. Kukuku. Tlesky, tlesky, pát. Ty jsi tam šprajcla, že? A je to. A jak děláme? Jak se máme? Jak se máme? Jak se máš? Tak, tak, tak všelijak. A jak je ta myšička vařila kačičku?